hodina a znamená, že můžeme pokračovat v našem programu. Teď se můžete těšit na další speciální vystoupení. Uvidíte totiž společnost Exulis, která si pro vás připravila vystoupení s názvem Duelanti. Během dlouhé vlády Karla, omlouvám se, krále Ludvíka IV. Zachvátila Francii soubojová horečka. Lid trpí, šlechta se baví, slovo už nemá žádnou hodnotu. Jak ta doba vypadala, jak se lidé v té době cítili a jak ty souboje probíhaly, to uvidíte právě teď. Francie na počátku 18. století stojí na vrcholu své moci. Zemi vládne už víc jak půl století její král Ludvík, toho jména 14. Bída a hlad však tvoří rub lesku královy koruny. Lid trpí, šlechta se baví. Slovo čest už nemá hodnotu. Zemi zachvátila soubojová horečka a šlechta vymírá. Král se snaží všemi prostředky těmto soubojům zabránit. Nikdo však jeho nařízení nebere vážně. Během několika let tak přijde Francie o víc jak 3000 svých nejlepších šlechticů. V této době začíná i náš příběh. Kouzelnou hůl, abyste rozuměli lépe než předtím, vězte, že totiž umím po vašem, po moravsky, dovolte, abych se vám představil. Ve jméno Francesco Armando Marcello, maestro šermu, grazia. A vidím, že tě znají až na Moravě, není divu. Vážení, 35 soubojů, 35 vítězství, 35 vdov. 20 z nich mě dodnes proklíná, ale ty ostatní mě velebí. Není divu, jsem totiž levnější než rozvody. Dámy, dejte na mě, můj kort levnější je než soud. 35. Však o nich jsem nepřišel vyprávět. Až o tom posledním. 36. Osudom. To jediné, co totiž nemám rád, jsou drze a vyzývavé obličeje. A pak začne být hned tělek, žít krev. A chci se být. A nejlépe hned! Vy, pane, si, vy jste to vy, kdo mi celou dobu duši hněte!
vy se mi pošklebujete, to jste neměl. V tom případě vítejte v mé šermírně, pojďte za mnou, seňore, to je výzva, ano, syn vás posílá do boje, to je dobrý syn. Pojďte z toho onoho odvážného muže, jde přímo výzvu od Pračevska Marča, seňore, pojďte, přeskočte, hlavně nepodlezejte, výborně, já jdu hned za vámi. Vás mám tu, to je dobře, nebojte se žádný strach, máme tu lékaře, po případě hrobníka, kdyby to nedopadlo. Zabavejte své rodině, no možná je to naposled, seňore. Není, pán si věří, výborně, vaše ctěné jméno. Jak Francesco, seňore, rád vás poznávám, škoda, že tak krátce. Ukažte, cítíte se dobře? Ukažte jazyk, má smrt na jazyku. Ale to vyléčíme, seňore, a to hned. Když navolíte, už tu pro zbraň. Tedy? Volte, kor, seňore. Jeden, ano, jeden. No vybírejte, ten je lepší, ten je můj. A je to fér. A co tak nedáci souboj, tutti morti, my Italové říkáme na život a na smrt. Berete? Co vám zbývá? Seňore, do střehu? No co to má znamenat, vy jste na rybách? Nebo hrajete tenis? Já vám ukážu, jak to děláme u nás v Itálii, v Palermu. Aha, dobře, se dívejte. Urgard, a teď vy. Jak se to naučíte, nemám o život, pojďte ještě jednou. Agar, hop. Nepotřebuje, on to na mě nepotřebuje. Výborně, pán si věří. On už je rozhodnutý, že zemře. Dobře, seňore. Tak tedy vězte, že když si tak moc nevěříte, já vám dám šanci. Já na vás 4x zautočím a řeknu vám prozradit, to nikdy nedělám. Prozradím vám kam. Tak si to dobře pamatujte, nebudu to opakovat. Tedy pozor. Tedy nejprve pravé rameno, pak levé, pak přijde úder na hlavu, kvinta. A když budete stále naživu, čtvrtá rána, moje tajná speciální, jmenuje se Fette Impotente. Rozuměl jste mi? Tak to vykryjte, seňore, konec konců si na už máte, že kdyby to nedopadlo, pozor, jdu na vás, seňore, a prava, leva, hlava, o, no to je talent, skromný, ale pohyblivý, vidíte, čeho se bojíte, seňore, vám gratuluji, jste přešil, to se tady nestává. Hrabi Simo, jaká to čest vidět slovného mistra v šermu v práci. Já se vám klaním, seňore. Seňore, vy máte na tom sluníčku něco s očima. Odpuste, že vás ruším zrovna, vy jste dával hodinu svému žákovi. A když dovolíte, zdá se, že máte opravdu úžek. Tohle je žák, mistr, jsem tu já, seňore. Nebylo to pozdrav. No jak pro koho? V tom případě jedna otázka. Kdo pak je tento pán? Tento pán se jmenuje Giacomo, nebo Jakub? Štístko, protože uchránil svůj život, hodné skroně. Tak seňore, to stačí, nebo sám chcete zůstat? Výborně, děkuji, grácia. Bravo. To ještě jednou. Odchází po dvou a zatím. Ovšemže. Takže ten Ital, který zde vyučuje šermu, jste tedy vy. O, seňore, jistě, ovšem, když dovolíte. My nevíme, kdo jste vy. No, dovolte mi, abych to napravil. Mé jméno je François Gérard de Béranger. O, ten pařížský mistr šermu. Já. Ale to jste z Paříže poněkud zabloudil, seňore. Ale já už vím proč. Vy jste se přišel do mé italské šermírny něčemu přiučit. No dovolte. Francouz a učit se od Itala. Možná tak ještě pít víno, ale šermovat? To ne, seňore. Seňore, pozor, my Italové se bijeme stejně jako pijeme. Ano. A věru, že pijeme dobře, skoro jako Moraváci. Dobrou posor. Jste však je, seňore, že na tomto místě není dosti prostoru pro dva šermíře, kteří tvrdí, že jejich škola je nejlepší. Jeden musí škola ven. A co s tím hodláte udělat? Navrhuji. Atención. Souboj, signore! O, signore,
Proč hned tak z hurta? Máme přece svěžák. Své kadety. A ti se mohou pro tentokrát být za nás. Dobrá, ti? V tom případě můj nejlepší žák. Proti mém. Dámy a pánové, přivítejte zde na tomto kolbišti opravdového rváče. Potlesk pro žáka mé francouzské šermířské školy Gérarda de la Fitte. Pardon. 15 vítězů souborů, dámy a pánové, to 14 krátká O. Pro něj, že? Tedere, signori, klauna Pierrota bychom měli. Ale nyní přivítejte skutečného válečníka. Nejlepšího šermíře La Italia Primera Divisione. Samotného, neporazitelného. Paola di tutti morti. Benvenuti, cari ospiti. Signora, la signorita. Ciao, bambini. Ciao, Paolo. Naši žáci jsou tedy zde. Zbývá jen jedině volba zbraní. Signore, možná vás překvapím, ale volme kordy. Dobrá volba. Kordy budou to pravé, pánové. A ty, ale, sám. Tak vadí. Možná to zopakujete po mně.